Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u prvního pohledu na hru Factorio. A většina veteránů tohoto kanálu si právě říká, Factorio, to už jsem někde slyšel. A můj milý diváku, ano, máš opravdu pravdu, tuto hru jsem natáčel už nějaký ten měsíc zpátky a popravdě řečeno je to mnohem více než nějaký ten měsíc. Nicméně nedávno jsem narazil na trailer, který je tak trošku starší, nicméně ten to ukazuje tolik, v té hře je tak strašně moc nových věcí. A ten trailer je tak perfektně sestříhaný, že jsem si říkal, OK, Stero, tohle nesmíš minout, tohle musíš ukázat. Když to vyšlo u balu, tak to vyjde i tady. Vám se Factorio prostě líbit bude, protože tato hra je naprosto perfektní. Pokud nevíte, o co se jedná, určitě se nemusíte bát, protože já budu vše vysvětlovat, jako byste byli úplně nováčci. No, necháme si vytvořit nový set, necháme nastavení základní, protože ruku na srdce, mohli bychom to změnit a to by nebylo jako mohl bych tady vytvořit very high enemy bases, ale to by asi nebylo zase tak úplně dobré, protože já chci, ať to máme normální. Až když začnete hru hrát stejně jako já, mimochodem můžete si ji koupit z odkazu v popisu videa, tak ať máte zhruba stejné nastavení. Tím pádem dáme si generovat. A pokud chcete mít podobnou mapu, jako mám já, tak napište 1, 2, 3, 3, 2, 1, 5, 6, 9, to je přesně můj seed. Takže dáme generovat a jdeme vzhůru na věc. Budeme teď na tomto světě hrát opravdu dlouho, teda já doufám, protože ta hra je naprosto perfektní. No o co tady jde? Je to v podstatě jednoduché, vy jste jakýsi close, vy jste jakýsi přeživší, no přeživší je možná trošku silné slovo, vy jste jakýsi předvoj něčeho, co je naprosto gigantická vesmírná kolonizace. Můžete si to představit jako civilizaci 5, 6, pardon, ne 5. Ano, Beyond Earth zkrátka, kdy přistáváte na nějakou mimozemskou planetu a vaším cílem je jí připravit. Je tady spousta nepřátel, je tady spousta surovin, no a vy musíte připravit obrovský prostor pro přistávání obrovských lodí. Vy jste předvoj kolonizace a my jdeme na věc. Čeká nás vážně hodně. Takže, jak říkám, budu hru vysvětlovat, jako byste byli úplně nováčci, takže toto jsem já, krásným způsobem se pohybujeme, máme tady dřevo, máme tady železo, máme tady kámen, který ještě těžit nemůžeme, máme tady vodu, to je velmi dobré. Pak je tady něco růžového, sakra práce, doufám, že to nejsou nepřátelé, nicméně my bychom se mohli podívat, tady máme dokonce nějaký jiný biom, perfektní. No a my se musíme pohybovat tak, abychom našli něco, co se nám bude hodit a to je pravděpodobně to nejdůležitější v celé hře a hlavně důležité pro začátek, ano, správně tušíte, správně, je to uhlí. Tím pádem uhlí se formovalo i na této planetě, když má pravděpodobně jiný vývoj, já nyní musím se prodrat tady touhle džunglí, kterou už jednoho dne vážně sundám celou. A najdeme uhlí a já myslím, že uhlí je tady krásně dole. Co se mi na téhle hře líbí? Na téhle hře se mi líbí to, že vy začínáte extrémně skromně. Máme tady uhlí, perfektní, máme tady stromeček, tak já pokácím stromeček. Teďka se dělá všechno manuálně a velice pomalu. Avšak pozdější fázi hry vám se podaří jedna věc a to je všechno zmechanizovat. Ano, slyšíte dobře, vše se v podstatě bude dělat samo a vaším cílem je v podstatě vytrhnout kostičkovaný papír a ve škole místo počítání nějakých pitomých zlomků budete plánovat, jak to vytvoříte, aby to vše fungovalo. Tím pádem já vám ukážu, jak to funguje. V podstatě v inventáři mám dvě věci. Mám tady trošku dřeva a trochu železa, nicméně tady v action baru mám v podstatě palič, nebo respektive vrtač na pálení a samozřejmě mám tady pec, která bez které bychom se asi nevešli. Já si nyní vykraftím si jednu podstatnou věc a to je Iron Axe, nebo jakousi sekiru, což je takový multifunkční nástroj, který mi umožní v podstatě sekat rychleji. Jak jste si mohli všimnout, ten strom jsem sekal dlouho, nicméně teďka to jde opravdu krásně. Já potřebuju, ať to tady mám hezké a už začíná stmívat, to není nikdy dobré. V žádné hře v podstatě není noc dobrá, pokud nehrajete nebo něco takového. Tím pádem já tady placenu ten můj vrták, který v podstatě umožní to, že bude vrtat. Logicky je to vrták, je skvělý vrták jako drak. Nicméně, jak můžete vidět, ikonka blikajícího paliva značí to, že tam žádné není. Proto se na něj podívám a řeknu si, no fakt, tady žádné není. Potřebuje palivo. Což můžu použít, jako můžu tady dát dřevo. Nicméně dřevo se pálí velmi rychle, ale prozatím to bude stačit, já více nepotřebuju. A můžete vidět, tady ještě roztomilé malé uhlíčko. A za malý moment to přestane vrtat. Proč? Je to relativně jednoduché, já to musím sebrat, přesně tak. Tím pádem já to musím teďka manuálně brát. Což je, jestli něco je neefektivního, tak to hodiny češtiny, anebo tady tohle. Proto je mým cílem to zmechanizovat. Tohle je krok číslo jedna. Uděláme to hezky. Mimochodem se mi neuvěřitelně líbí ty zvuky, které byly přidány do hry. Tak, máme tady inzerter, neboli jakýsi chytač a vytahovač. A pak je tady bedna, to se taky bude hodit, ona je tma, doufám, že na mě nikdo neskočí, to by nebylo dobré. Tak, a inzerter dělá v podstatě to, že vám umožní vytahovat a prát nějaké věci a dávat je jinam. Samozřejmě to je ten nejzákladnější typ, no a je nutné, abychom určili místo, kam on to bude dávat. Takže v podstatě vrták vyvrtá, plivne na zem uhlí, to uhlí bude zvednuto zvedákem a to uhlí bude přepraveno následně zvedákem do dřevěné bedny, která má obrovskou kapacitu. Zní to dobře, akorát ten vrták samozřejmě nemá palivo, já mám naštěstí nějaké uhlí, takže já mu to tady plásnu. On začne pálit motorek uvnitř na benzín, no spíš na to uhlí, že jo, logicky. No jak můžete vidět, jakékoliv uhlí se tady plejsne, tak se hnedka zvedne a schová se do bedny. Tím pádem já můžu odběhnout metry daleko.
a jakmile přijdu, tak to tady bude fungovat, pokud mi do toho nějaký vetřelec nekousne. Není to krásné, je to naprosto krásné. Takže to samé musíme udělat se železem a s mědí, což bude trošku problém, protože pokud se podíváme, kdybychom chtěli vyrobit další miner drill, tak potřebujeme trošku železa a ještě trošku více železa. Tím pádem hledáme železo. A pokud se nepletu, železo je signalizováno touto šedou barvou na minimapě. Nicméně to, že jsem u vody, není náhoda, já budu vážně potřebovat a vážně máme tady nějaké to železo. Takže teďka začneme manuálně, oh můj bože, manuálně těžit, taková průda. Ono jde o to, že v podstatě, jak říkám, začínáte skromně a později to děláte všechno absolutně automaticky. A vy se v podstatě staráte jen, aby to fungovalo. A když už ne, tak proč sakra práce to nefunguje? Natěžíme si relativně dost, protože ruku na srdce, železa není nikdy dost. Jako železo budete potřebovat vždy a pořád. A tím pádem já si ho natěžím zhruba 15, na začátek by to mělo stačit. A hlavně budu potřebovat... Tak... No a hlavně budu potřebovat placenout tady tuhle pec. Tak, máme tady pec. Opět pec hlásíš. Nero, ty mě tady nemůžeš klidně placenout, ale nemám v sobě žádné palivo. Tím pádem já do tebe dám dřevo. Tady ho dám dřevo. No a teďka to, co jsem natěžil. V podstatě železo. To se mi teďka ještě zpracovávat na iron platey, neboli na železné, jakési pláty zpracované. No a to mi umožní vytvořit nakonec tady tenhle miner drill, protože když se podíváme, potřebujeme jednou kamennou pec, teďka už ji nemám, crucifix, následně třikrát iron plate a nakonec třikrát gear wheel, které se, možná takhle pak to nemám, to máme tady. V podstatě já to vůbec nemusím řešit, já v podstatě jenom na to kliknu a ono se to vyrobí samo. Nicméně to ještě bude chvíli trvat, co to tady máme, ropu? To je jaký olejíček, to na ní neznám. Tak tohle jsou šutry, pokud se nepletu, ano, je to kámen, tím pádem já si trošičku natěžím, protože potřebuju kamennou pec. A vzhledem k tomu, že nejsem úplný tupec, tak je dobré mít trošku kamenu navíc, protože kameny se vždycky hodí, stejně jako úplně všechno. Zatímco tam nahoře pravděpodobně skončila moje vrtačka, protože jí došlo palivo. Tím pádem já tam asi za malý moment, já tam skočím mrknout, protože já potřebuji uhlí a vždycky budu, protože uhlí je vážně nedostatkové zboží, dokud nemám elektřinu. A můžeme vidět, že to stále celkem, což to vrtá. Tak se mrknu, co tady máme, vezmeme si všechno 40 krásného uhlíčka, není to krása, je to krása. Tak a dřevo nám pomalu Elisi dochází, tím pádem já tady placenu 20 a tady se podíváme, kolik máme, máme 3, tím pádem já to tady vezmu a placenu, to by mělo stačit nějakých tohle, tak hotovo, vyřešeno. Tady máme nekonečno uhlí, no nekonečno zdaleka ne, ale nějakou část uhlí máme zařízenou a nemusíme z toho vůbec bát. Není to krása, já jsem se úplně nadšený. Tak vezmeme si ty platey, které máme tady, no a začneme vyrábět. Takže vyrobíme si jednu pec, vyrobíme si jeden vrták a taky budu potřebovat jeden chňapák a bednu. V podstatě uděláme úplně to samé vlevo dole, můžete vidět, jak se mi to krásně kraftí úplně samo. No a teďka uděláme to též, takže já tady placenu vrtáček, následně tady placenu sběráček. Máme ho sem a beďánku a teďka musím jenom vzít trošičku toho uhlí a rozdělit to pravidelně, ale rovnoměrně. No a už se mi to tady vrtá a já v podstatě nemusím vůbec nic dělat. A kdybych chtěl být úplně cool, což bych taky možná chtěl, jo. Vytvořím si ještě jeden sběrač a ten placenu naopak. To znamená, že v podstatě on bude brát, já musím ale, mám ještě nějaké dřevo, dobrý. Já zbořím tuhle zeď, tohle není zeď, ale tohle je v podstatě ta pec. No a já teďka udělám jednu věc, dám sem dřevo. A dám sem dřevo. A co se stane? Tohle je v podstatě základ. Tohle je první jednotka, která funguje sama. A tohle, co to je? Ptáte se, co to je? To je velmi užitečná věc. To je v podstatě těžič, následně přepravovač, následně uskladňovač, následně přepravovač a následně palič. Což znamená, že my se tady tvoří iron platey bez toho, aniž bych v podstatě musel hnout prstem. A o tom celém je ta hra. Samozřejmě tohle jsou ty největší základy. Největší základy. Později si postavíme dokonce vlak. A ten vlak, Ježíš Maria, kam se na to hrabou České dráhy? Tohle bude maras. Takže já se mrknu, co budeme dělat teďka. Samozřejmě budete potřebovat i měď, což znamená, že my jednoduše zopakujeme proces. A vzhledem k tomu, že nepotřebujeme toho až tolik, tak si vezmu, co to tady máme a jdeme rovnou na věc. Já budu potřebovat zase samozřejmě iron platey, budu potřebovat trošičku kamenu. Tím pádem já si je natěžím, protože pec na kameny, nebo respektive nějakou továrnu na kamínky stále nemáme. A myslím, že jich budu, no tohle mělo stačit s přehledem. No a teďka se teda půjdeme se rovnou podívat na tady ty naše krásné platey, které se mi tady těží v podstatě a zpracují. A hnedka, já myslím, že tady dole, ano, já to mám tak strašně dobře udělané, já mám tady umístěno vše. Tak počkej, pojďme se, co je to fialové. To fialové je nějaká ta ropa, to je super, že to nejsou nepřátelé, to je fakt fajn. Nicméně nahoře můžeme vidět, že obrovské úložiště mědi a tady, oh. Tady máme železo, to jsem mohl udělat tady, no nevadí. A dokonce i trošičku kamínku tady, nevadí. Takže my potřebujeme opět to samé, to znamená jednu, tohle nespoň, co je tohle, to je bedna, to nebudeme potřebovat. Jeden sběrač, jeden vrták, jednu tuhletu a dvě dny došly, nevadí, pokácíme tady strom uprostřed nějakého toho olověného, nebo co to tady máme, pole. To bude vážně hodně zdravý strom, když rostl na mědi, bude vážně vydatný stromeček. Tak, no a teďka opět uděláme úplně totéž, ať to krásně může fungovat.
sběrače a já myslím, že tady opravdu není třeba, no, ono je dobré, já můžu udělat ještě jeden, ano. Ono je dobré, když v podstatě to máte kam ukládat a poté odkud to brát, protože může nastat problém, že zkrátka ono to nemá kam dávat, ono se to nestíhá a mezi tím tady se víte co, já vám to ukážu. Představme si situaci, abyste viděli krásně, co by se stalo, kdyby jsem tady rovnou dal pec, jo? Říkáte si, no tak se to rovnou bude zpracovávat. Můj milý diváku, nemáš až tolik pravdu. Když já tady dám vše, co teda tady tohle potřebuje, tak se to začne sice zpracovávat, nicméně v momentě, kdy tady se to peče, jenže ono se to těží tak pomalu, vlastně ono by to vůbec nemělo vadit. Ono se to teďka těží tak pomalu, že je to v podstatě jedno. A já myslím, že i více se toho a myslím, že to půjde. Počkat, já schválně ještě vyzkouším jeden experiment, jestli nám toho jde dát víc. Protože jakmile, jde tam toho samozřejmě dát víc, nicméně ten problém je v tom, že jakmile se začneme těžit trošičku více, sériově, tak se to zahltí, ta pec a zkrátka bude stát výroba, protože odsud to nikdo nebude brát, protože to nebude nikam dávat, ale zatím teďka to právě můžeme nechat takhle. Takže máme v podstatě základ, to je dobré, máme měď, která se nám hodí na výrobu, a už vám to tady dochází, která se nám hodí na výrobu, která se nám samozřejmě hodí na výrobu železných a, no, železných ne, ale elektrických obvodů. No protože my se pokusíme celou tady tuto situaci trošičku zelektrizovat. Jak to vypadá? Tady ty máš 10 a ty máš 11 v klidu. 41, tím pádem půjdeme trošičku boostnout to železo, které nás tam vysloveně potřebuje. No a následně uděláme ještě kamínky a bude mít úplně vše. Samozřejmě právě teďka lítám z jedné strany na druhou jako úplný pablb, nicméně to nevadí. Začátek je hold takový, takhle už to chodí. Tak já tady placenu úplně vše, co mám. Tak ono bude fungovat. Jak můžete vidět, je tady celkem dost železa. A já myslím, že by nebylo od věci. Co je takový ten nejkritičtější prvek? No to je jako já si myslím, že železo, protože železa samozřejmě budeme potřebovat hodně, následně také uhlí budeme vážně potřebovat, ale já si tady vezmu rovnou zpracované uhlí, respektive železo, a půjdu rovnou vylepšit tu produkci uhlí, protože jako, dějte se, dokud nemáme elektřinu, což nějakou ještě chvíli trvat bude, tak to uhlí je v podstatě alfa a omega celého mého snažení. Tím pádem, já tady vykácím stromečky, pryč s nima. Já jsem úplně vandrák, každý ekolog má ze mě vysloveně radost. No a co my uděláme? My musíme zefektivnit, protože já to... No, tady se mi to sice... Já to zničím celé. Tak. Výborně. A mezi tím si vyrobím. Nebude třeba. Jo, jeden budu potřebovat. Budem potřebovat trošku pásu a budem potřebovat ještě jeden vrták. Nicméně mám šutránky. No šli šutéros, ty jsem ještě stále nezačal těžit. A už tady začínám, tam se zohýbe. Počkej, to funk můžu. Ryba. A nějaká stínová ryba. To je imaginární ryba. A plave přímo ke mně, ona slyší, že na ní mluvím. Ahoj rybičko, jak se máš, holka moje? Ne, tak ne. Můžu ji? Můžu ji chytit? Ježišmarja, já mám rybu. Mám rybu. Co s ním můžu dělat? Tyjo, tak to je Ferda. Čau Ferda. Takže mám nového kamaráda, proč je na téhle planetě to občas bývá trošičku smutné. Tím pádem vyrobíme si pec. A vyrobíme si tady ten vrtáček. No a my teďka v podstatě uděláme to, že začneme vrtat, nebo respektive zpracovávat to železo mnohem, železo to není, ale je to dost podobné. My začneme zpracovávat tuto situaci více. Co potřebujeme? Potřebujeme více železa. Ale teoreticky nebudeme potřebovat více železa než 3, jak tak na to koukám. Ne. Nebudu potřebovat, takže dáme jeden sběrač. I když já vlastně nebudu potřebovat dva sběrače, já budu potřebovat jenom jeden. Jo, ano, jeden. Takže dáme tady pás, který bude přepravovat. Tak. A to, co to udělá, jak asi tušíte, je v podstatě jedna jediná věc a je to jednoduché. Je to velmi, velmi jednoduché. Zkrátka, ten sběrač bude muset být ale hodně. Počkej, já myslím, že on je blbě, ale jak tak na tím uvažu. Nevadí, zkusíme. Zkusíme tady dát trošičku toho. Trošičku uhlí. Já myslím, že ten sběrač je daleko, že to. No to ano, chudá, co tam nedožá, ne to je roztomilý zmetek. Tak. Dáme ho trošku blíž. A víte, jak to uděláme? Uděláme to trošku jinak. Já to tady vezmu. A ještě jeden pás dám bokem, protože mě vadí, jak ono se to zastavuje tady předtím. Tak, tohle by mělo fungovat, tu bednu teda taky zruším. Tak. A tomu sběrači trošku pozbíráme uhlíčka, tak. No a jak asi vidíte nebo nevidíte, začali jsme trošičku více mechanizovat celou situaci. Sběrač sbírá jako drak, tady se těží jako o život, naštěstí to stíhá vážně hezky, no a uhlí máme teďka vážně hodně z krku, protože dokud se ta výroba nezastaví, tak se tím absolutně nemusíme zabývat. Tak, já teďka nazbírám trochu kamenu, protože budu potřebovat ještě, teoreticky nebudu potřebovat pec, ale jo, budu potřebovat pec, protože, já budu potřebovat ještě jeden šutřík, tak, no a teďka, počkat, nazbíráme si trošičku uhlí,
Tak, a půjdeme doplnit zásoby tam vedle do železa, protože já úplně cítím, jak se tam nic nepálí. Fauna a flora tady neumírá znečištěním ovzduším a tohle vážně stéra jakožto kolonizátor nepřipustí. Ale jo, no to tady furt jde, ty vole, na co jedete, na uran? Dobrý. Tady už to dochází trošku, tady to trošku, jen tak lehce, jak to vypadá u tebe. A už taky dochází dřevečko, ale to nevadí. A to hop, ta chrána. A tady máte dost 56, můj bože. Tak a teďka v podstatě uděláme to samé, akorát pro železo, což bude pro šutráky, které budou mnohem snazší, protože nechci říct, že je nebudu potřebovat, ale rozhodně nebudu potřebovat v tak obrovské míře. Tím pádem já tady jenom udělám takovýto základní schéma, které jsem vás už očil, můj milí žáci. A to v podstatě spočívá, počkej, já tady mám celé a tady nám dost dřeva. Tak a ty šutry se budou sbírat. Protože šutry budeme potřebovat. Tak já ještě jednou skočím pro to železo. No a samozřejmě už by nebylo od věci to začít trochu mechanizovat, že ano. Protože pokud to nezačneme mechanizovat, budeme lítat jako volové z jedné strany. A proto je nezbytně nutné, abychom tak trošku. Co to tady leží za mrtvolu? Jo, to je ten sbírač. Abychom tak trošku, ale přesto jistě začali celou tuto věc lehce mechanizovat. Ať to máme na jednom místě. A vzhledem k tomu, že tady nalevo ode mě máme velkou plochu. Toto právě deklaruji, jakožto náš hlavní stan. Jakožto místo, já tady rituálně položím Ferdu. Jsem ho možná spíše snědl, ale ne, já jsem snědl Ferdu. Já jsem ho měl rád, kde je? Ferdo! Tady není. Já jsem ho fakt snědl. A tak jako celkem dobrý. No, budeme plakat další 3 díly o tom, jak jsme snědli Ferdu. Tohle nevyšlo tak, jak jsem čekal. Vůbec nevadí, ale byl dobrý, byl naprosto dokonalej, co se týče života a samozřejmě, co se týče jednotlivých chuťových pohárků a tak dále. Ty měli z něho vysloveně radost. Stoplejtu a to je ten problém. Přestává to pes, protože už to nikdo nebere. To je průšvih, máme 100 železa. No, ten respektive 100 mědi. A to se hodí, sakra práce, to se hodí, protože my můžeme vytvořit laboratoř, pomocí které my můžeme zkoumat. A tohle je v podstatě vše, co můžeme zkoumat. Nelekejte se! Samozřejmě hra ještě v rané fázi vývoje, už tady není plamenomet od Pyra, díky bohu. Nicméně je tady spousta takových různých, no, nákresů. Tohle by se mi děláno v nějakém malování, tohle je zase podezřelé moc 3D a tak dále. Je to v alfě, nicméně tohle všechno můžete zkoumat. Což znamená, máte tady nějaké energetické štíty, máte tady nějaké náboje do brokovnice, následně lítací drony, poté nějaký modrý záchod, nebo co to tady je, psíra, dokonce fakt psíra, já jsem se trefil autíčko, to bych vážně chtěl. Nicméně na to všechno potřebujete výzkum a samozřejmě, jak můžete vidět, potřebujete nějakou logistiku dvojku a potřebujete motor, abyste postavili auto, samozřejmě. Nicméně, než k tomu se dopracujeme, budeme potřebovat celkem 30 minut, nebo nějakých 30 časových úseků a 50krát od každého. Takže jak vidíte, dělat co máme, seriózně, dělat máme hodně. Jako tohle nebude jen tak, tohle bude vážně sranda. Nicméně, my teďka, jak říkám, musíme trošku celou situaci zmechanizovat. A hlavně zefektivnit těžení železa, které bude vážně celkem velký problém, protože ho máme také dost málo. Takže zvýšíme v podstatě železo. Protože jak tak na to koukám, tak tady sice je nějaké to železo. Já to budu muset celé posunout, ježiš. I když nebudu muset. Nebudu muset, musím udělat jenom tady tohle. Tak, tak a takhle. A teďka ty půjdeš sem, ty půjdeš sem a ty půjdeš sem. Jo, luxusando. Vymyslel jsem to naprosto krásně. A co uděláme? Uděláme v podstatě to samé. Uděláme si pár pásů, máme jich 6, teďka jeden palič. A jak vidíte, už to mám dost. A už můžu dokonce vytvořit nějakou pumpu na vodu. Následně parní motor a poslední řadě boiler. Tím pádem v dalším pohledu se podíváme na stavbu. A teď pozor, elektrické energie, ale to si necháme na potom, protože ještě teďka stále budeme vandráci, kteří tady pálí vzduch a zničí životy všem veverkám v okolí. Takže dáme tady pásy. A teďka to myslím jakožto pásy. A dáme tady dostatečný počet uhlí, ať máme dost. No a tady samozřejmě dáme taky, protože bez toho by se to tady neobyšlo. No a vypadá to krásně, už to začíná fungovat. Začíná se v podstatě vrtat mnohem více a já myslím, že bych se vůbec nemusel bát udělat ještě jeden navíc, protože, jak říkám, železa je vážně málo. Tak a já budu potřebovat, máme tady nějaké stromy, takže hodíme tu stromy, pojedeš na dřevo, no co se dá dělat, nějakou chvíli to vydržíš. Teď se to už začne zahlcovat, jako vidíte za malý moment, pokud to nestihne prát, což už začíná jít právě teďka, za malý moment se to začne zahlcovat, což v podstatě znamená to, že má toho tady víc a když je toho tady víc a on to vážně nestihne odebírat, tak tento třetí nemůže dát v podstatě ten svůj kousek železa, protože bude zahlcen. Tím pádem my musíme nějakým způsobem vymyslet rychlejší sběrače,
Ale to asi nevím, jak to udělám, protože právě teďka na to budu potřebovat něco absolutně jiného. Ano, teďka na to budu potřebovat výzkum a jestli se nepletu, tak je to... Ne, tohle je nějaký rozdělovač, tohle je long, tohle nepotřebuju, to je dlouhoramený, tohle jsou zbraně, tohle je pásek, tohle jsou, tohle ne, já potřebuju, já potřebuju ten rychlo nakladač, kde pak ho máme? Kde pak máme rychlo nakladač? To asi bude ve dvojce, že jo už? Ne, to není ve dvojce, to je zvláštní. Takže tohle je assembly machine, to se bude vážně hodit, to budeme používat, ale tohle vypadá, ano, fast insert. Tím pádem já potřebuju tohle. Máme zkoumat, research, co se bude dít, absolutně nic, z jediného a prostého důvodu, a to je ten, protože nic nikde není. Tím pádem já tady vytvořím laboratoř, dlouho se to bude vytvářet, protože jak vidíte vlevo, musím toho vyrobit opravdu hodně. Ale je to něco, co se nám vážně hodit bude, z jednoho jediného důvodu, a to je ten, že díky tomu se můžeme v podstatě posunout dál a... Oh, co to tady je za vejčko? To bude asi uhlí, planý poplach. Tak, za malý moment už máme laboratoř hotovou. Jo, ještě postavit dohromady. Bez rukou, koukněte na něj, vůbec nic nedělá. A máme tady to krásná kupole. A vidíme, že nemáme elektřinu, takže my to asi vážně moc nevyzkoumáme, což je celkem průšvih. To nevadí, to nevadí. Vážně nevadí. A jak to udělat co nejefektivněji? Já bych tady mohl dát dva sběrače, ale jak tak na to koukám, já bych potřeboval... Já budu potřebovat ještě jeden, zatím to, víte co, uděláme to stupině. Jep, uděláme to stupině, to by mi šlo. Dělat tyhle věci stupině, to je naprosto, tohle je prostě moje devíza. Já se v tom vážně vyznám, cokoliv můžu dělat stupině, napište mi mail, není problém, vyřešíme během pár minut. No a co teďka uděláme, to je to, že my teoreticky zvýšíme input, nebo spíše output toho, co se tady bude brát. On toho bude mít méně a tento třetí bude moc pracovat, protože právě teďka nemůže makat, protože to nemá kam házet. A teďka už může on to dát tady, tenhle to vezme, schová do krabičky a v krabičce se to všechno děje. Nicméně, abychom mohli fungovat na elektřinu, potřebujeme tak trochu jednu podstatnou věc a hádejte nebo ne, tím je právě elektřina. Ale na to se podíváme v dalším pohledu, takže to se musíme bát, ještě zkontrolujeme, jestli jede všem naprosto v pořádku. Neuvěřitelně moc uhlí, zkontrolujeme, jestli tady je hodně, není. Plásnem tady 15, nebo dáme tady tak plus minus. Co ty, ty jsi úplně na suchu, dobře, tady dáme zhruba 19, jak to vypadá u tebe? Ty jsi ještě v klidu, následně vidíme, že u šutrů máme celkem problémy, nefadí. Ahoj kamaráde, tady máš dostatek šutříčku, respektive uhlíčku a jeď, ano, těší se. Tady, ano, došlo, krucifix, přesně došlo to, co jsem nechtěl, aby došlo, takže já to tam dám celé. Tady to asi vezmu, mám spoustu copperplateu, co znamená, že můžu vytvářet elektrické obody. Nicméně ty teďka dělat nebudu a už můžete vidět, už to tady začíná smrdět, jak v Ostravě, jako bych byl doma. Tak, tady nám taky došlo nějaké to, nicméně já budu muset pokácet dřevo, protože než se dostanu zpátky k tomu uhlí, tak mám vážně celkem velký problém. Ale to nevadí, to nevadí, to nevadí. Tak, mi se rozbil nástroj. Mi se rozbil nástroj, takže já to teďka jenom nějakou hloupou tyčí a takhle se stromy rozhodně nekácejí. Nicméně zatím to budu muset nějakým způsobem vydržet. Jak vidíte, předtím jsme tam dali dřevo a to dřevo se spotřebuje mnohem rychleji než uhlí. A jak tak na to koukám, je tady nějaký olej nebo ropa a ty prdě, to bylo naprosto super, kdybychom mohli používat ropu. Klasické motory na spalování tekutých částí dinosaurů a rostlinek, to bylo úplně fenomenální. Tím pádem, já myslím, že ale to si opravdu necháme do dalších pohledů, protože já bych chtěl v každém pohledu představit něco nového nebo něco nového ukázat, protože ve hře toho je opravdu hodně. Tím pádem, pokud máte zájem o další pohledy z hry Factorio, tak vřele doporučuji, ať dáte tomuto videu palec nahoru, protože čím více počtu palců nahoru, tím je větší pravděpodobnost, že se brzy podíváme i na další video z hry Factorio. No a samozřejmě, pokud máte zájem o nějaký specifický požadavek, tak určitě můžete napsat do komentářů. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost, doufám, že se vám tato série líbí a v příštím pohledu se určitě podíváme na to. Elektřinu. Pokud teda máte zájem o další pohled, lajkujte a pište krásné komentáře jako bláznivý. Já už nemůžu udělat nic jiného, než se s vámi rozloučit, poděkovat vám za pozornost a taky doufat, že se uvidíme i u dalšího videa.